jak jsem hrál na bicí, tak jsem neuměl tu harmonii. A právě potom, když jsem byl starší, tak jsem se tu hudbu chtěl naučit. Chtěl jsem se naučit i ten jazyk, já jsem teda jako rozuměl nášmu dialektu západoslovenskému, ale nikdo se mnou nemluvil od malička, takže jsem nemluvil a když jsem začal mluvit, tak se mi v rodině smáli, takže jsem radši nemluvil. Takže jsem se chtěl naučit i mluvit romsky a když mi bylo 20, tak jsem začal chodit na pedagogickou fakultu na takový kurzy romštiny a tam nás bylo víc Romů. A učila to Gáči. Paní Šepková to učila, výborná paní. A tak jsem se trošku naučil mluvit a už se mi nesmáli. Už mi některý i nerozuměli. Jsem mluvil líp než oni. A jak jsem se dostal k té romské hudbě? Jednou jsem šel v tramvají, jsem jel a nastoupil tam člověk, který mi pomohl taky do té tramvaje, byl mladý kluk, podobně jak já. A tak jsme se dali do řeči a on říkal, že hraje na harmoniku, tak jsem taky říkal, že hraju na harmoniku. A on, že hraje romskou hudbu s romákama na Žižkově. A tak já jsem mu záviděl, že on zná nějaký romáky a já ne. Tak jestli by mě nechtěl seznámit s nějakýma lidma. Tak jsme šli do hospody a tam jsme se potkali s nějakýma lidma a oni si přinesli housle a gitaru a takhle. A takhle jsme začali hrát a já jsem říkal, co tam hrajete za akordy? Já to neslyším, co tam hraješ jako takový ty, co prostě hraješ to moc rychle, já nevím, co tam je a nedokážu to analyzovat. Oni mi nerozuměli, že co to je analyzovat a vůbec nevěděli, co po nich chci a jenom mi říkali, hrej to správně. Pak jsem měl štěstí, teda, když mi tyhle ty kamarádi nepomohli v tomhletom, tak jsem chodil na romistiku a seznámil jsem se přes ty lidi s pánem Jánem Slepčíkem, to byl takový písničkář, muzikant, zpěvák, kytarista. A on měl takový nápad, že budeme spolu vystupovat někdy. A tak jsem říkal, jo, můžeme spolu vystupovat, ale musím vědět, co tam hraješ. A on už byl rozumnější, měl přes 50 let, tak jsem říkal, no co tam hraješ, a jak se to jmenuje? A on říkal, že neví, jak se to jmenuje. Tak on mi to prostě nedokázal pomenovat a jenom mi říkal, hrej to takhle. No to hraju špatně, ten by mi dal teď. No, prostě, že to mám hrát po cigánsku. Pardon. A já jsem říkal, co tam hraješ ty vždycky ty druhé akordy? Protože to, když jako procházím z toho A-molu, tak je tam D-mol, pak je tam E-dur, to slyším. Ale už neslyším to tam. Ty další akordy jsem už jako nevěděl, co. Tak naštěstí on byl tak rozumnej, že mi to zahrál pomalu a já jsem to potom jako našel si ten akord a vysvětlil jsem mu, jak se jmenuje ten akord. Aby věděl, když se ho příště někdo bude ptát. A tak jsem nad tím přemýšlel, že jsem si říkal, všechno má nějaký svůj systém. A tohle to přece musí mít taky systém, aby jsem věděl, aby jsem se už příště nemusel těch Romáků ptát, protože když se ptáte Romáků, co tam hraje, tak se na vás dívají, že jste úplně trotl a nýmak muzikantský. Takže to je přesně jasný, že co tam jako, no přece sedmičku, ne? A molba, chude. No, a to nestačí. Tak.
Takže prostě jsem přišel na to, že každá ta píseň, nebo prostě ta harmonie, má prostě svůj systém a ten systém vlastně jsem už použil do každé ty lidové písničky. Ten systém je to prostě, já vám to vysvětlím, jsou to mimotonální dominanty, vždycky dominantě. Vlastně je to takový, na 7. stupni se to vždycky, máte základní akord. A pak druhý akord, to vlastně je správně druhý, ale to jako třetí. A před tím druhým vlastně musíte dát ten třetí. Ne, před tím třetím musíte dát ten druhý, který vlastně postavíte o půl tónu níž, než je ten nadcházející a je to zmenšený akord. Takže vám to zahraju takhle prostě v A-moll. Když jste měli A, prostě zahráte tóniku, subdominantu a dominantu. To jsou 3 základní takový, z kterého akordy a z nich se skládá úplně celý svět. Takže A-moll, D-moll, E-dur. A než zahráte D-moll, tak zahráte cis zmenšený. No. A než zahrajete E-dur, tak zahrajete dis. A než zahrajete A-moll, tak zahrajete gizli. A už je to cigánsky. Děkuju, tak já vám na závěr zahraju nějaký cigánský ještě čardáš. Děkuji za pozornost.